Dneska vám ukážu, jakým způsobem můžete provádět klientskou validaci, která se na něco ptá serveru a také si popovídáme o tom, jak pracovat s unikátními klíči v databázi. Jsem Michal Altair Valašek a tohle je Zítech, technický kanál, který pro vás připravuji společně se zásilkovnou. Dneska se podíváme na dvě témata, která spolu tak trochu souvisejí. V první řadě budu pokračovat klientskou validací, o které jsem natočil předchozí video. Ukážeme si, jaký způsobem můžete provádět klientskou validaci, která se ale na něco ptá z serveru přes nějaké API. A spojíme to s problematikou generování primárních klíčů, unikátních klíčů. Nebo lépe řečeno, ne, pokud je chceme generovat automaticky, to je jednoduché, prostě se použijí nějaký identity nebo guid, ale pokud chceme, aby ty unikátní klíče vytvářel uživatel. To je poměrně častý scénář. Představte si, že se třeba má uživatel zaregistrovat, vytvořit si nějaké uživatelské jméno, ale to uživatelské jméno musí být unikátní v rámci toho systému. Nemůže si vymyslet takové, které je už obsazeno. Nebo jako v našem případě, hraju si na to, že mám nějakou databázi produktu. Mám tady jednoduchou data access layer, uh, triviální DB kontext, na kterém není nic podstatného a mám tady nějakou třídu product, která obsahuje informace o tom produktu. Part number, name a price. Přičemž part number je primární klíč, vidíte tady ten atribut key a uh, je žádoucí, aby ten part number měl nějakou logiku, která je dána prostě nějakým vnitřním postupem té firmy. Já tady mám třeba regular expression, že pád nám smí obsahovat pouze velká a malá písmena anglické abecedy a e, číslice z 0 až 9. Ve skutečnosti potom ještě to převedu všechno na velká písmena. Um, chci, aby tenhle ten primární klíč z nějakého důvodu zadával uživatel, protože se s ním pracuje někde jinde. Má třeba dávat nějaký smysl. Nechci, aby ty záznamy v databázi měly numerické ID nebo Guidovské ID nebo něco takového. No a potřebuju to zařídit tak, aby to uživatel prostě musel zadat unikátně. Bohužel pro nás jediný způsob, jak to zajistit, je pokusit se tu věc do databáze uložit a buď to to projde nebo to neprojde. Jakákoliv předchozí validace, ověření nějakým dotazem na straně klienta, na straně serveru a tak dále, nám moc nepomůže, nebo lépe řečeno může pomoct, ale nemůžeme se na ní spolehnout. Protože i když si před vložením ověřím, že daná věc neexistuje, tak to ještě neznamená, že mi tam někdo mezi tím nedokáže vytvořit. Takže když se podíváme na stránku, která nám vkládá nový produkt, čistě se serverovou validací, tak je to vlastně strašně jednoduché. Já tady vytvořím nový produkt, který má teda tu part number, kterou jsem upravil tak, že jsem uh, ji převedl na velká písmena o řazovní mezery. Já se tu databázi pokusím uh, aktualizovat, zavolám tady vlastně ten databázový dotaz, save changes async, a musím to tady dát do try catch, protože ve chvíli, kdyby ten primární klíč nesedí, tak to vlastně zjistím teprve ve chvíli, kdy se to pokusím uložit. Já si tady odchytím exception, vidíte, že tady mám DB update exception X a ještě jsem si tady přidal podmínku, to je jeden z takových typických scénářů, kdy se hodí to podmíněné catchování, jo, to catch when, protože já říkám, že to budu řešit pouze ve chvíli, že inner exception je SQLite exception, protože tady používám databázi SQLite. A SQLite error code je 19. Protože vím, že tahle chyba znamená uh, primary key constraint violation a takže vím, že došlo právě k téhle té konkrétní chybě. Pokud byste používali třeba Microsoft SQL Server nebo nějakou jinou databázi, budete muset tenhle ten kód upravit tak, aby reagoval skutečně jenom na exception, která vznikne, když uh, dojde k tomu constraint violation. No a přidám tady do model state vlastní chybu, number a e, zobrazím to jako standardní validační chybu. Přestože se formálně vzato nejedná o validační chybu, já už jsem to tady jednou zvalidoval, tak já tam vlastně můžu podtrčit vlastní chybu a e, z hlediska uživatele se to bude tvářit stejně jako ty ostatní, e, ostatní chyby. Takže pojďme se na to podívat. Já tady mám, nějakou aplikaci, mám tady nějaký seznam produktů a zatím je prázdný a vytvořím tady nějaký produkt, part number řeknu, bude, že bude třeba alfa 0,1 cena bude 100, něčeho, to je jedno odešlu to, proběhne to dobře, vidíte, že mi to tady přibyl řádek v tabulce. Ve chvíli, kdy si tady dám server validation only znova a zadám tady stejný klíč jedno, co tady zadám tak se to odešle a zkusili jsme to uložit do databáze, a na základě toho, že to neprošlo, tak víme, že part number už je obsazená. Takže já si tady dám nějaké alfa 02 a projde Tohle to tedy funguje na straně serveru, čistě ta validace, ale já bych byl rád, aby to pro toho uživatele bylo komfortnější už na straně klienta, aby už v průběhu vyplňování toho part number mu to dokázalo říct, že je něco špatně. Uh, pojďme se podívat na to, jak to funguje z pohledu uživatele. Ten formulář vypadá stejně, ale má na sobě klientskou validaci pomocí těch skriptů, o kterých jsem mluvil v předchozím videu. Takže ten základ je stejný, ale uh, když tady zadám uh, neplatnou nebo naopak platnou již použitou hodnotu part number, tak uh, vidíte, že ve chvíli, kdy jsem opustil to pole, aniž by muselo dojít k tomu, že ten formulář se odešle, tak už mi to dokáže říct, že product with this part number already exists. Když tady zadám nějaké neexistující part number, tak vidíte, že mi to zmizí. Jakým způsobem jsem to udělal? Musel jsem si napsat nějaký klientský skript, který se dokáže zeptat serveru. Ta validace je lepší než nic. Samozřejmě může se stát, že zatímco já to tady vyplňuji, tak mi někdo to Alfa 3 někde jinde vytvoří a že to spadne až na tom serveru. Ale v drtivé většině případů asi ta klientská validace odchytí ty běžné problémy. Takže jakým způsobem je to udělané? Mám tady JavaScript, který se ptá na serveru, jestli ten produkt existuje. Já jsem si tady udělal nějaké velmi jednoduché API které mi dokáže vrátit seznam produktů a informaci o tom produktu. Když se podíváme na tu adresu localhost lomeno api lomeno product, tak vidíte, že mi to vypsalo seznam těch produktů. Když se zeptám na alfa 01, na existující produkt, tak mi to vrátí informace o něm a když se zeptám na nějaké ABCD, neexistující ID, tak mi to vyhodí 404 Object Not Found, vyhodí mi to prostě chybu. A uh, já tohleto API budu volat z klientského skriptu a uh, pomocí to, to, toho, co mi to vrátí, se rozhodnu, jestli je to validní nebo nevalidní hodnota. Mám tady trochu JavaScriptu, když se podíváme do té stránky Create Client, tak jsem tady přidal trochu JavaScriptu. Ten kód s AdProvider už pravděpodobně znáte, protože jsem o něm mluvil v tom předchozím videu, když jsem takhle validoval i Já jsem si tady vytvořil nějaký svůj název Unique PN a přidal jsem tady ručně tomu inputu atribut dataval Unique Není to přidáno nějakým atributem nebo něco takového, nedělám tady vlastně nějakou další serverovou validaci, nechám to na té databázi. Takže jsem si tady ručně přidal ten atribut data val a nějaký můj název a ten název jsem si potom zopakoval tady. No a co udělám v té javascriptové metodě? Je to strašně jednoduché. Pokud ta hodnota je prázdná, tak vrátím true, že prázdná hodnota je vždycky validní. Ona ve skutečnosti není, ale o to už se postará jiná validace, o to se postará required validátor a další. Vytvořím si URL, které se budu chtít zeptat. API, product a tu hodnotu, kterou uživatel zadal, převedenou na velká písmena. Na tuhle adresu udělám HTTP request. To mám tady, v tom try catch. Tady si dám, že response je await fetch API URL. A vlastně mě vůbec nezajímá, co se stáhlo a jak to dopadlo. Jediné, co mě zajímá, je response status. Kdybych to API dělal čistě pro účely toho ověření, tak bych ten endpoint udělal tak, že by prostě vrátil buď to 404 object not found, anebo nějaké, co to je, 201, 204 no content, prostě nevracel bych žádná data o té entitě, protože to není důležité. Zajímá mě opravdu jenom ten stavový kód, který v případě, že je 404, tak vrátím true, protože 404 znamená, že ta part number neexistuje, že to je volné. Pokud mi to vrátí něco jiného než 404, budu předpokládat, že ten objekt nebo že ten produkt už existuje, a tudíž vracím false. Takže proto tady mám takové trošku jako netypické, že 404 je vlastně dobře. Odchytím tady error, odchytím tady chybu, pokud by došlo k nějakým nečekaným problémům, nemůžu se připojit na server nebo prostě nějaká jiná chyba, než že server mi vrátí 404. Tak to tady odchytím, vypíšu to na konzoli a vrátím true. Což je možná trošku netypické, ale je lepší v tomhle případě vrátit true. To znamená říct, je to validní, je to OK, protože je tam ta server-side validace, která se o to v případě potřeby postará. Takže když tady bude nějaké falešné negativum, že mi to zvaliduje něco, co validní není, tak to je v zásadě v pořádku, protože to potom vyřídí stejně ta serverová validace. Na straně serveru se mi nezměnilo vůbec nic, ten kód té stránky jako takový zůstává úplně stejný. Jediná věc, kterou jsem tady na straně serveru musel změnit, je, že jsem přidal ten jednoduchý endpoint, tady já jsem to udělal pomocí minimal API. ale klidně by to mohlo být třeba pomocí kontroleru a tak dále. Podstatný je vlastně tadyhle ten řádek, že říkám, nebo dva řádky jsou to, že když se někdo zeptá na API product a part number, tak to vrátí buď to OK s tou informací o tom part numberu a nebo not found, 404 object not found. Takže takovýmhle způsobem můžete udělat serverovou validaci, která se projeví na klientovi pomocí JavaScriptu a Uh, můžete takovýmhle způsobem zacházet s uh, unikátními identifikátory, které mají být generované uživatelem a tedy nikoli na straně serveru.